při různých katastrofách, ať už je to třeba tsunami, nebo jsou to nějaké přírodní jiné katastrofy, zemětřesení, války, tak vždycky se najdou křesťané, kteří přesně ví, proč se ty věci dějí. A řeknou, no tak to je Boží soud nad těmi formálně zbožnými ukrajinskými křesťany. Nebo jiní křesťané, kteří řeknou, no tak to je Boží soud, ale ne nad Ukrajinci, ti jsou v právu, ale nad těmi Rusáky, kteří tak dlouho působili tolik zlého, tak konečně jim to Pán Bůh spočítá, narazí a budou se z toho vzpamatovávat další desítky let a ten Boží trest na ně dopadne. Co byste řekli vy, kdyby se vás někdo zeptal? Co je tím důvodem toho utrpení, které se tady děje? Je to Boží soud, jako to bylo v tom příběhu Jeremiáše? Já bych vám chtěl říct, abyste byli v takových soudech velmi, velmi, velmi opatrní. Velmi lehce se totiž můžeme postavit na stranu těch Jobových přátel. Pokud neznáte příběh Jobových přátel, Job byl postižen obrovským utrpením, přišel o svoji rodinu, přišel o veškeré své jmění, nakonec sám byl v utrpení malomocenství a tomu na pomoc přispěchají jeho přátelé, kteří skvěle dělají jednu věc, že si k němu sednou a 7 dnů tam sedí a jenom s ním prožívají ten zármutek, ale pak otevřou pusu a začnou hovořit. Víš, Jobe, co jsi udělal zlého? Je jasné, že musíš žít nesprávně, že Pán Bůh tě musí za něco velkého soudit, protože taková věc by se nestala jenom tak. Ale když čteme ten Jobův příběh až do konce, tak vidíme, že to nebyl ten důvod, že to nebyl Boží trest a hněv, že Pán Bůh zkoušel Joba, že Job byl spravedlivý před Pánem Bohem. V Evangeliu Lukáše ve 13. kapitole máme takový příběh, kdy za Ježíšem přicházejí lidé a dávají mu 2 takové incidenty, aby je nějak jako rozklíčoval, aby našel ten smysl, proč se dějí tady tyhle zlé věci. A konkrétně tedy je tam jeden politický masakr, při kterém Pilát zabije skupinu lidí. A druhý incident je, že je tam věž, která spadne a 13 lidí je přitom zabito. A tihle lidé přicházejí tedy za Ježíšem s tou otázkou, zakoušeli tihle lidé ten spravedlivý Boží hněv, nebo proč se to děje? Když se dějí takové věci utrpení, tak přirozeně, jako to bylo v příběhu i toho Jeremiáše, jako to je v příběhu tady Ježíše, jako to je i dneska na Ukrajině, je otázka proč. A tak by nás mohla zajímat Ježíšova odpověď. Co říká Ježíš? Ježíš říká, nebo si myslíte, že o něch 18, na které spadla věž v Siloe a zabila je, byli větší viníci než ostatní obyvatele Jeruzaléma? Ne, pravím vám, ale nebudete-li činit pokání, všichni právě tak zahynete. To je tvrdé slovo. Ježíš říká, ne, těch 18 lidí, na které spadla ta věž, tak oni nebyli o moc horší než vy. A jestliže vy nebudete činit pokání, tak stejně tak zahynete. Až jako by to Ježíše nahněvalo, ta otázka. Proč nečiníte pokání? A my dneska jsme chtěli hovořit o té Ježíšově genialitě v tom, že dokázal být zcela upřímný k lidem. Pravdivý. Že Ježíš byl nejen plný milosti, o tom jsme hovořili tady minule, a jak se ta milost projevovala v jeho životě, ale že byl i geniálně pravdivý, protože to je to, co potřebujeme. Každý z nás potřebujeme vidět pravdu o nás samotných, potřebujeme vidět pravdu o Bohu. A pokud se tak nestane, tak budeme žít ve světě iluzí. A proto Ježíš přišel a ukázal nám, že on je tou pravdou.